florbal jsem ji získal tím, že vlastně je absolutně náročný sport na jakékoliv vybavení a je lehký, může si vlastně zdokonalovat v tom každý, může se zahrát každý na jakékoliv úrovni. Na našem týmu asi momentálně nejlepší to, že jsme nejmladší tým extraligy, určitě máme co ukázat v mládí vpřed. Myslím, že jednou jo, když jsme měli po mistrovství světa v Olomouci, takže mě jakýsi kluk zastavil, zeptal se mě, že mě asi viděl někde v televizi, jestli nehraju florbal. No, já asi nemám jako největší koníček, protože florbal mi zabírá dost času. A když nejsem na florbale, tak jsem ve škole nebo v práci, takže moc času nemám. Asi pop rock. Tak na zápas mám ručníček, který jsem dostala od pro mě důležité osoby. Asi roky. Líbilo se mi, že se živělo tím, co ho bavilo a vlastně věnoval se jenom tomu, nic jiného vlastně na starosti neměl.